Ve středu ve 20.15 jako obvykle se na Prima Cool můžete vydat za světovými novinkami i nelítostnými testy v tradičním motoristickém magazínu Autosalon. Neodmyslitelnou součástí pořadu je i Josef Vrtal, kterého znáte jako nekompromisního experta. S auty jeho televizní kariéra spojena už více než 20 let. Teď na chvíli zaparkoval v garáži u nás a dorazil do nového dne. Přeji pochopitelně hezké ráno. Libore, taky dobré ráno. Děkujeme za pozvání. 20 let, jo. My jsme to počítali teď v předsálí a já si říkám, že to je neuvěřitelný, ale tak jako čas měří nám všem úplně stejně. Svědčí o tom naše čím dál delší fousy, ano. Si myslím. Ano, a dlouhé fousy a koho všeho si pamatujeme v této televizi. Jakých proměn doznal za těch víc než 20 let Autosalon? Jak se změnil za ty dvě dekády pořad? Určitě hodně, tak my jsme za začátku vůbec nebyli na obraze, v podstatě testy probíhaly takzvaně na komentáři mimo obraz a teprve někdy od roku 2009 jsme se svými neprávě vzhlednými obličeji vylezli na kameru a myslím si, že to po nějakých 2-3 letech začalo fungovat, lidi si na to zvykli, ten pořad má nějaký progres, samozřejmě je limitovaný stopáží, penězma, který do něj jdou, ale dotáhli jsme ho tam, kde je a myslím si, že má svoje pevné místo ve skladbě televize Prima i televize Cool. Jak se proměnil ten automobilový průmysl? A hlavně, jak vás to baví ještě, protože... My, kluci, co máme 20 let za sebou, tak pořád trošku směřujeme do toho, co bylo. Vzpomínáme. Budeme všichni vzpomínat na V8, určitě, Libore, s tím souhlasím. Přepadne nás elektromobilita, ale my máme v Autosalonu štěstí a právě kvůli tomu i tady jsme, že sem tam se nám podaří otestovat něco, co rezonuje téměř aktuálně s tím, co se děje. Před chvilkou tady byla fotka hasičského speciálu, který se jmenuje Triton a to je vůz speciál, který jsme testovali a ten je velmi úzce spjat s kauzou Vrbětice. No, když se podíváme na ten rok, co máme za sebou, tak je úplně jasný, že krizi částečnou zažívá i automobilový průmysl. Ostatně včera v Bildu proběhla ta informace, že dokonce automobilka Ford v Německu zastaví na 3 měsíce výrobu. Jak se vypořádal s těmi omezeními a jak ta krize reálně vypadá? Je pořád ta široká škála modelů? Libore, ty automobilky budou řešit velký problémy v následujících 5-7 letech. Řekněme si, že celý ten automobilový průmysl je politicky tlačen do míst, kde v podstatě vůbec nechce být. Je to taková násilná elektrifikace celého tohodle toho průmyslu. Já to vždycky přirovnávám k tomu, jako kdybyste byl majitel restaurace, řekněme steakhouse, dělal byste výborný stejky, lidi by tam na ty stejky chodili a najednou by za váma přišli z magistrátu, řekli by Libore. Tak od příštího roku, jasně, steakhouse dobrý, ale 30% budou stejky, 30% stejků budeš dávat jenom se zeleninovým salátem a 30% jídel budou jenom zeleninový saláty. A v podstatě to je to stejné, co dneska ta evropská politická reprezentace diktuje těm automobilkám, výrazně omezuje těma emisema a na ten průmysl to má obrovský dopad. A ono to nemá dopad jenom na ty automobilky samotný, ono to má dopad hlavně na dílaře, který dodávají díly pro ty automobilky, protože elektromobil je složený z naprosto jiných komponent. Co budou dělat výrobci, kteří dělají bloky motorů, co dělají písty, vačky, co dělají prostě spoustu dalších věcí, které ten elektromobil nepotřebuje. Naopak potřebuje věci, které můžou ohrozit tu automobilku tím, že na těch dílech bude závislá. Řekněme, jsou to baterie do těch aut. No, když jsme u té elektrifikace, tak nedávno jste otestoval velmi očekávaný a vyhlížený elektromobil od Škodovky, tedy Enyaq. Jak si vedl v tom přísném hodnocení? Enyaq si vedl velmi dobře, si myslím. Takhle, jedna věc je elektromobil Lita a elektromobil jako takový, proti těm já nic nemám. Opravdu, když je elektromobil dobře vymyšlený, když se člověk pro něj rozhodne, ví, kam jezdí, jak jezdí. Proto městský je to perfektní. Libore, já jsem v Praze elektromobilista, už jenom díky té značce EL. Takže já to mám tak, že odříkaného chleba největší krajíc. Ano. Takže já denně snídám elektromobil a večeřím taky. A elektromobil jako takový není špatný. Co je na elektromobilitě špatný, že to je
protekční věc tlačená politicky a ten elektromobil se neprosazuje tržně, jestli mi rozumíte. Když to vztáhneme do historie, měli jsme tady parní stroj a měli jsme tady spalovací motor a jsme zpátky u té restaurace. Vy si prostě dáte zeleninový salát. Já tak, nechci. Ve steakhouse. Ne, dáte si ho. Dáte si ho. A problém samozřejmě té elektromobility další je cenotvorba, kdy v podstatě ty automobilky a ta legislativa se bude snažit, aby ten elektromobil byl cenově dostupnější, ale bohužel nestane se to tím, že cena elektromobilu bude klesat, ale cena běžného automobilu bude stoupat. Tak vyhli jsme se tomu Eniaku, ale kdo ale chce Eniak, slyšet, Eniak kdo chce slyšet recenzi, ať se podívá na stránky Autosalonu. To je pravda. Tam to je, tam je to i s hodnocením. Co je srdcovka z těch stovek modelů, co jste otestoval? Tak srdcovky s těmi čím dál tím většími fousy, Libore, člověk opouští ta placatá auta, jestli mi rozumíte. A ne, tak to placatý auto je ve chvíli, kdy zaklepe poprvé ta krize středního věku a člověk se do té placky sedne a řekne si, ještě jsem to zastavil, ale za pár měsíců si uvědomí, že nic nezastavil a navíc se z toho blbě vystupuje, protože člověk skoro leží, že jo? Takže placatá auta pryč, tomu úplně rozumím. Placatá auta pryč a rychlosti nad 200 taky pryč. Já v podstatě čím dál tím víc mám rád auta offroadový, kterých už taky začíná být jako šafránu na evropském trhu. Jsou to auta, které vám dávají svobodu a to auto není omezený jenom na silnici, což je krásný. Poslední věc, která je podstatná a důležitá a směřuje k tomu zítřku, kdy znovu se člověk zaposlouchá do toho uchvatného hlasu, který Josef má. Na co se můžeme těšit zítra v novém díle? Tak právě zítra v novém díle se můžete těšit na věc, která je poměrně hodně unikátní. Nám se to podařilo víceméně náhodou. Dostali jsme nabídku od Hasičského záchranného sboru České republiky otestovat jejich speciál. Ten speciál se jmenuje Triton. A je to vlastně zodolněný stroj s balistickou ochranou. Vy ho teď právě můžete vidět na kameře. Oni ty vozy jsou dva, nebo na obrazovce je to Triton, ten menší, a Titan větší. Ty stroje vznikly na základě zkušeností hasičů ze zásahu ve Vrběticích. My tady teď hodně řešíme Vrbětice, ale měli bychom si uvědomit jednu věc, že první, kdo na tom místě byl, byl právě Hasičský záchranný sbor. A jenom velmi kvalifikovaným a chytrým rozhodnutím velitele zásahu máme ve Vrběticích dva mrtví. Protože kdyby on ten zásah nestáhl, ten velitel, tak jsme mohli počítat možná i desítky mrtvých ve Vrběticích. A právě na základě těch zkušeností hasičů z Vrbětic, ale i z jiných vlastně atypických zásahů, jako jsou třeba požáry v chemických továrnách, lesní požáry, ale můžeme se bavit i o požárech třeba v továrně na baterie nebo ve skladech na baterie. Tam všude hrozí riziko výbuchu, tam všude hrozí létající kovové předměty. V chemických továrnách hrozí otrava nějakými látkami a proto se Hasičský záchranný sbor rozhodl vybavit tři svoje střediska touhletou zodolněnou technikou, která má balistickou ochranu, která má přetlakovou komoru a která vlastně umožní těm hasičům udělat zásah tak, aby nemuseli vystoupit z vozu. A tohle všechno uvidíme zítra ve 20.15. Tohle uvidíte zítra ve 20.15 naprosto exkluzivně. Budeme řídit Triton, budeme dělat simulovaný zásah v chemické továrně. Myslím si, že to je jeden z unikátních testů, možná nejlepší za tenhle ten rok v pořadu Autosalon. To je pozvánka od Josefa Vrtela. Těším se moc. Díky, že jste dorazil. A zítra se budeme všichni na Autosalon dívat. Josef Vrtel byl naším hostem. Míříme do světa sportu, alespoň na skok s Petrem Wagnerem.